Jo, můžeš se. Super. Rožni si? No. Chytnu se na nás ideálně. Jo. Kam jsi tu vyšla? Až dole, hej. Dobre, stojím. A musím sa ešte odsvaknúť. Jo. To? Dobre, to sa mi bude páčiť. Jdu dopředu a zase se vlastně jako spustíš jako na tom gánu a sjedeš si sem po zadku do toho prostoru. Takže tady potom vyvlaješ a uvidíš. Svakneš sem dál. No a tady nalezíme žebřík. S tím, že žebřík funguje tak, že je lepší ho držet takhle z boku. Takhle objímat rukama i nohama případně. A dá se cvakat normálně přímo do toho žebříku. Jenom bacha na to, ať si jako člověk neuleze a potom se nemusí vracet, aby se předcvakával. Takže jako myslet na to. Aha. Jo. A takže tak. Jo. Nebo můžu udělat prostě jeden dlouhý úkrok do spáry tady nad tím horizontem. A když jsem v té spáře, tak si tam stoupnu, předsvaknu a lezu dál. S tím, že lezu podél tou spárou prostě dolů. Jsem si cvakl nahoru. A teďka si sem nastoupám po tom žebříku. No, a když jsem tady, tak to je, tady nejsou totiž nohy, takže tady taková jenom římsa, tam si musím vyhodit lokty a takhle se vytáhnout nahoru.